Nahrávato. Nahrává to. Ano, nahrává. Dobře. Čau, to je vás pan Lukým z kanál FallGamers.cz a vítám vás u prvního videa z GTA San Andreas. Tuto hru už tu má pomalý aj rok, takže tady mi to pozdět. Aha, všetky savey mám v rysí. Super, takže teraz to budeme asi hrát poprvýkrát. Jako já to hrál, no, ale po reinstalaci Windows mi všetky ty savey zmizely. Takže takže idem od znova. A teraz to všetko vedám má dva videu. Spojíme na to. No a teraz vám to nechám prečítat, alebo no nechám to prečítat, lebo mi to nefunguje jako zvuk. Takže mi to nechám to do pozdrací. Ale tak se to fangrk asi poriadne vylepší. Dobrý, že ty puta vůbec ještě neodežali. A jak jsem to nedramatický zvuk. Já, lebo počujete, lebo mi se tam něče na tom dostalo a nefunguje mi tu teda zvuky žádné, takže zkusím jako aktivaci důlky. A budeme si to pročítat. Santos, more, fízlově, a ty to budu potom asi kromu si len teda vyjasněný. Ale potom budu křít od dnes něče. OK, tuto někde by nás asi mali. Já jsem to už viděl, mluvím. No tak nie je to nahrá, niekde nie, no. Tak vám to poviem, nie je to nahrá, niekde nie. Sakra, stolička. Počkajte. A to. Dobra, tu jenom mají výhody. OK. Tak to asi poznáte, pojďme jako tigu. Práce. Tak toto. Poznáme, mre. Počkej, je to nějako pri nahrávaní? To už seká pri nahrávaní. Tak to asi bude něco potom. Nič. Všetko brzdím, ale to ma nezaujíma. Tak já mám iba povím na tuto jednu věc. Já vím vrasit. Se na to.
Ale čekaj, nebedem. Vede čo? Vedem, že ho tam nastal. No zmen, takže ja idem chopeť. To ničí. Tak. Juj. OK, čo je? Je snad ty smerom. No vidíte, už sa to trochu rozbehlo. Tak to som teraz, what the, nezmrtelné. Tu, to je nesmrtelné. Ježiši, ten čo je na druhé strane. To líci. Tu, ten čo je na druhé strane, počúvajte, to je. To je nestýdanosť. On je na druhé strane a ja ty vole niekde tady, niekde v líci. Tady počkej, Lezom, na pána bude, op, tak na pána. Uvidíte, to zvuk asi má fungovat, Big Smoke, super. Tu ukázka, no, a ji mám preskočit. Nepreskočíme ju, pošleme si ju. To je nerozřené prsty. Takže to povie. To je nerozřené prsty. To je nejaká fotka. Toto by som to asi primiesil a ukončil by som to. Alebo chcete... Udal by si dáme dve. Tak dáme dve. Je čo? Toto ste poznali, ten mal vše rady. A my na hlavné ty vole Sweet Anchor. Prvá misia. Skúsime, to vieme, že musíme zdrapať nejakými čapkami, ktoré vedia nasrať. Nejako, pozorné, iná by to nesekla, ale vždycky pri nahrávaní to musí sekať. Prečo tak chápem. A keď to vedíš, že ako to opraviť alebo tak, to je povedzte. Ale... Keď sa tam som toto, to zase som tie použil nejaké cheaty, tak povedz to, lebo toto, ty vole, to je teraz, pardon. Skôr ma ty vole niekde odhodil. No, aj dobiť. No a sa to tu už dechne, ne? Prečo ne? Tak, tak tam máme stát. Ne, tak. To by si skúsil. Ne, tak kde máme, iba ma čakali. Ja, máme čakať, dobre. A to je auťák. To musíme zničiť, ale... Musíme ako odpáliť, ale... To je pojede, to je hned. No to je máme zabili, to až nie. Ono keď sa tam som požiaľ, či ty... Tak mi odpovedzte s komentárom. A to sa bude týkať aj ďalšieho videa. Takže ďalšie časti z tohoto. Mare, čiká anima. Vole, keď by som myslel takto, ty vole, nastavím bicykli nejako takto, chcem by som niekomu čo odkol. No to je bavit, že sranda. OK, poďme asi pokračovať. Tady ale to musíme. Yeah. Mister. I don't think so. Edit. Kiss my ass.
Ty vole, já jsem úplně na kruci taky, na nic, vole. Jsem na nic. Ale, ty vole, tak to jsou zase oni, makaj, makaj. Ne, no tak. Ježiši, pome, makaj. Ne, ne, to by si zkusil, kamoško. Jsi zkusil. Tam je to, tam je cíl, dobře, takže tam je konec misie. Drifting. To jsem jako tady. Takže to bylo všetko, misia splněná. Co je? Go easy to continue. OK. Aha, tak to si... Dobre. Takže vždycky, keď se jo, to tak o 6 minut, alebo o 6 hodin to pojede. Takže... Dobre, to je zažívá, podle mě nadal jsem misiu, teda se... Oh! Jadko. Tu asi volá nějaký černoch. Počkej, tak já to jen tu aktivujem ty titulky. Display. A toto auto. To je Ryder. To je můj druhý kamarád. A my máme něco vykradnout, more. A někomu něco ukradnout, nemá je tu čingosku jednu. Kvěcku... Wow. To se jde do klasy, more. Tady včink. Odvalím tady něco normálné, ty penáze. A toto je taká, že včera se byla taká plná verzia. Tu dole jsem aktivoval ty věcičky. Jo, a teď se můžeme ostříhat. Super. Tak se stavíme jako na plánu mory a jdeme se teda nějako ostříhat poriadne. Nějakou kůlovou čepku.